Dosátní naší, no. Ježiš, to je barevný. Vem si to? Co si mám vzít? Tak, no. Ty já to točím. Nevadí. To je prostě tohle. Jasný, všetko. Jo, on na to lepší začít jako na tu bílou. Jo, ale já si vzal. Lucko, nevypíchni si oko. Tě hlavně už tady nikde nic nenechá, ale to zase nikdo neukradne, jo. Počkej, dej, choď za mnou. Ty to hezky jen digitálně, jo. Jistě ne, tak nejsou žádný máslo. No a podívej, jak to pěkně dá to. On to tak celé hraje spolu proti ní. Jo. Jo? Tak jo. Tak jo, no. Tak jo. Pojďme ve speciální ten. Ne, to ne. Počkej, to mám trošku máš. Trošku. Počkej, já musím do ty bílý. Přijímat. Počkej, co jsem chtěla dělat? Ty si přijde do bílý a ta bílá musíš trefovat až ty další. Ale ta je bílá, úplně. Jo, Lucko, Ne, je bílá, fakt je bílá. Bílá jako ty. Trefí se? Jo, Dobrý. Dobrý. Já. Vidíš záznamy, tak točíš to. To byl takový jako šťouchaček. no chove. Já jsem spokojený jako ze sebou. Už to tady bude normálně, já to dám na YouTube a to bude podcast. To nestříhám. Jak to udělal? To může být to super jako. Tak teď ta bílá a na kterou můžu. Ale trefíš tu malou. To je chyba, ale už. To byla chyba. No jako, to se ti jako... Musíš trefit první svoji. A nemohu, to dala jako svoji. Tady byla nějaká, nebyla. No to byla plná tahle. To je leža. Musíš ubíjet zweimal. Jo. Jo. Ne. Lucko fakt jako ještě, že jde zítra do tenisu, protože abych nechodil ven normálně týden. Dobrý, můžeš Jiříku. Jo, a teď jak nemluvíš? Ne, černou. No dobře se tady přetahujeme teda jako. Z toho úhlu pohledu to není. Tady mám tak jako... No. Tak, ale. To možno. A jeden. Tak král. Ty tam. Yes. Tak kuka. Wow, ale směr to bylo pěkný, to? Ne, neměl vůbec. To směr. Tak a to jsem zvědavý. Když dám na tamtu, tak můžu napřed, že jo? Přes půlku. No. Jak to? Vždycky přes půlku, ne? No tak jo, ale tak to začínalo. Jo. No. Mě to vyšlo do výšky. To je špatný. Je tam. Ale já jsem to nachystal. Tohle to dám, jo? Jasně, úhel odrazu se rovná co? Ale těsně. Skoro. Hej, neumíš Tak
dobře, ale Spadla tam. zlomila i sebe, i čajku. Aj sebe. I sebe. Já budu kameraman, to baví. Nejtěžší úkol zase. Ano, Bobe? Jo, já zase. No. Tak pojď, jo, No, můžeš vystříhat žhavý video. Když ním mám urazil objektív normálně. A mrkej, jak ti teďka pomohl, Lucko. No, moc mě bylo. Že? No, Lucko, já Poslední šťouch jako Lucko, pojď. Ježišmarja. Ale já jsem to Jo, kamera, uklízí, dívej, uklízí bílou. tak se ukaž teda, no. Jirgene. Tady teda oběť. Já musím nějak přes půlku dodat takhle. Martin Koberečka. Přes mantinel. Nebo takhle jsou ty pravidla. Já to dám přes půlku tak, že tam 2 kola za půlku, tak to dáváš na druhou stranu. Rozumíš, musíš mít koule za půlkou. A to je tady jsou, že Takže si mohla na druhou stranu. To dát a musíme třeba takhle přímo tam. Takže si chci, že bych to ne, jako nechal. já to znám, že byste si měl spravit dobře, Ale teď je na téhle půlce, ta černá. no, abyste šel přes půlku. A takhle. Jo, počkej, to je ještě horší. Dobře, tak jo. A zase prostě si to upraví tak, aby vyhrála ona. To je dobrý, já nejedu po třetím životě, takže... Jo. Jo, chvíleček, jdu dvakrát. Už minule začala, co? Správně, Jirgen. A teď to přijde, jo. To jako semka, jo? Tak já jdu chytat tady. Počkej, ještě bílá, dívej, jak tam dojede a spadne a vyhraješ ty. Těsně. Tak, Já už proč mám ne? No tak teďka, tak teď jdem na ty šipky. No. jak